Ahoj, právě mi přišel balíček z Temu a jdem se kouknout, co je vevnitř. Tak, co tu máme? Lovím. Je. Napsaní cenovek. Ohoho. Tada, je. Chcete vidět? To je. Mám nové logo. A teďko. To, na co jsem hodně čekala. Co si myslím, že mi tu moji část stánku vylepší ještě víc, tak je tahle. Tada! No, proč byl ten balík tak velký? Tak, je to kvůli tomuhle. Takovýhle stán je ze surového dřeva, takže to musím ještě opracovat trošku. Bo tam jde vidět, jak to Číňani trošku odflákli. Ale za mě vypadá asi dobře. Líbí? A já si myslím, že za mě je dobrý. Tada! Tohle budete vídat u mě na stánku. Já si myslím, že je dobrý. Co myslíte vy? Dejte vědět v komentářích. Čau.